Víte, kolik vás bude stát boj proti klimatickým změnám? Možná ani netušíte, co za šílenosti se na nás všechny valí. Vítejte v dalším díle Skutečně nekorektně, a to po dost dlouhé době, kde se podíváme na to, co všechno nám zdraží či seberou z Bruselu, aby zahájili záchranu klimatu, která je navíc extrémně nejistá. Na začátku videa musím upozornit na to, že některé věci uvedu relativně obecně, protože jinak by z toho byl celovečerní dokument. Vždy vám ukážu, který zdroj si máte otevřít, abyste měli informace podrobnější. Některé zdroje odkazují na má předchozí videa, která ale mají zase své zdroje dole v článcích. Takže pokud mi třeba nebudete věřit, nebo pokud budete chtít ještě podrobnější informace, asi se trochu naklikáte, ale stojím si za nimi a určitě za ně ručím. Upozorním vás, že pokud se na video díváte na YouTube, zdroje najdete pod jediným odkazem v popisku na webu incorrect.cz, kde mimochodem bylo video s velkým předstihem, a tak radím odebírat tento web e-mailem. A my jdeme na to. V červenci 2021 spatřuje světlo světa ještě vyšší úroveň eurounijního zeleného šílenství. Nový návrh na snížení emisí v Evropské unii je ještě daleko přísnější a konkrétnější než ten předchozí. Klasická salámová metoda pokračuje. Podívejme se tedy na konkrétnější data a věci. Konec výroby aut se spalovacími motory byl stanoven nově na rok 2035. Nyní ale již pozorujeme trend, který není dobrým znamením budoucnosti čistě elektrických aut. Země, kde měla elektrická auta velkou finanční podporu formou dotací, tuto podporu mnohde ruší. Nabíjení dříve za roční poplatek a jinak neomezené se začíná omezovat či spoplatňovat nadále. V USA a Německu chtějí povinně omezovat uživatele elektrických vozů v nabíjení, protože přímo ohrožují stabilitu elektrických sítí. V reálu to znamená, že pokud nepřijde nějaká zázračná technologie, bude potřeba těžit například velké množství vzácných kovů a vymyslet, jak sehnat elektřinu. A pozor, je to i bezpečnostní problém. S vysokým prodejem elektrických aut časem může skončit například parkování v krytých garážích, nebo tyto garáže budou muset mít minimálně dvakrát větší. Protože při vznícení elektrických aut vzniká daleko větší škoda. Když ale pomineme například nové způsoby hašení vozidel, další bezpečnostní rizika, která se časem asi můžeme se sebezapřením naučit, jsou tu další faktory, a to především cenové. Ojetá auta na spalovací motor půjdou v dalších letech tryskovým tempem cenově nahoru. Již nyní jejich cena stoupá kvůli koronakrizi. Vzhledem k tomu, že svobodná vůle lidí hovoří jasně proti koupi elektrických aut, bude drtivá většina populace kupovat auta se spalovacím motorem právě co nejblíže konci jejich výroby tak, aby jim tato auta co nejdéle vydržela. Následek toho bude naprosto jasný. Prudké zvýšení poptávky a tím i ceny. To samé s novými normálními vozy. Myslím tím na spalovací motor. Řešením se zdá například dovoz aut se spalovacími motory ze zahraničí. A to i po roce 2035, což nebude zakázáno, ze států mimo Evropskou unii. Pokud automobilky nepřistoupí s technologiemi elektrických aut dostatečně daleko, je teoreticky možné, že se výroba aut se spalovacími motory usídlí mimo Evropskou unii a lidé se budou jednoduše odebírat tam odsud. Může to však způsobit značný odliv ekonomiky z Evropské unie a pokles volných pracovních míst. Logistika pak vzvýší cenu těchto aut, a nejen ta. Evropská unie krom zelených cílů zavádí nové bezpečnostní prvky, jako je například automobilová verze černé skřínky, kterou budou muset mít všichni motoristé v Evropské unii. Cenu také zvedne plánované zavedení zdanění dováženého zboží podle toho, z jak zelené země se dováží, jak zelené to zboží je, jak zelená bude doprava tohoto zboží unijnímu zákazníkovi a tak dále. Unie to odůvodňuje tím, že je ve světě konkurence jiných dodavatelů, kteří by byli levnější, a také tím, že by firmy mohly obcházet unijní zelená opatření právě přesunem výroby, což je prakticky nevyhnutelné. Ale tyto firmy za to budou trestány a trestání budou tím pádem všichni odběratelé. Cena takového vozu a vůbec všeho dalšího zboží se totiž může vyšplhat třeba i na dvojnásobek současných cen. Vůbec není vyloučený. To už se obyvatelům možná vyplatí koupit si čistě elektrické auto, které dosahuje dvojnásobku cen těch se spalovacím motorem již nyní. Umělým navyšováním nákladů a administrativy, včetně nesmyslných prvků, jako je počítačové ovládání rychlosti, které stejně půjde vypnout, si lidé stejně ta elektrická auta nakonec vyberou, ale násilím. Kupní síla však nebude tak velká a hodně lidí si zkrátka nebude moci dovolit žádné auto. Ale ono je to asi ten skutečný cíl, za kterým Evropská unie míří i v ostatních oblastech.
Dost podobně totiž při zeleném údělu Evropské unie dopadneme i s elektrickou energií jako takovou. Podíl obnovitelných zdrojů, který je plánován, opět posílí na téměř polovinu ze všech zdrojů do roku 2030, tedy za necelých 9 let. Rychlý přechod na nestabilní obnovitelné zdroje v kombinaci na přechod automobilek na elektrická má na světě jeden příklad, který nám dává důrazné varování. Připomenu, že jen pár zemí v Evropské unii bude chtít využít atomové elektrárny. Velké unijní ekonomiky, jako například Německo, od jaderných elektráren naopak ustupují a vypínají je. K dispozici tak bude jen slunce, vítr a voda. To samé, co má k dispozici například americký nejlidnatější stát, Kalifornie. Když se tam sejde teplo a západ slunce, musí stát milionům lidí dokonce úplně přerušit dodávku elektřiny, aby nedošlo k totálnímu kolapsi celé rozvodové sítě. Levičákům tak dochází, že slunce nesvítí vždy, když chtějí. A vítr také nefouká vždy, když chtějí. Oni asi musí zažívat stejný šok jako východní soudruzi, kteří léta tvrdili, že poroučí trudešti. Kalifornský guvernér v září roku 2020 dokonce přiznal, že obnovitelné zdroje nedokázaly plně uspokojit poptávku po proudu. Kalifornie, údajný vzor zeleného získávání elektrického proudu, pak pokrytecky takzvaně dovážela elektřinu z okolních amerických států, kde ji ve větší míře získávají nezeleným uhlím. Dávat Kalifornii za vzor tedy nelze, což říkám dopředu, kdybyste náhodou ještě někdy potkali Magora, co by to tvrdil. Evropská unie plánuje nadále omezovat dostupnost tzv. Emisních povolenek. A to se mimochodem také týká budoucího krutého zdražení elektřiny. A nejen to, týká se to i průmyslu. Pokud firma v dnešní době například překročí limit vypouštěného uhlíku do ovzduší, je povinnost této firmy koupit si tzv. Emisní povolenku. Tou se jaksi vykoupí ze svého uhlíkového hříchu. Plán Evropské unie je postupně omezovat jejich celkové množství na trhu, kým se logicky zvýší cena. Příznivci zeleného pokroku navíc umožnili jednoduchou aplikací kupovat emisní povolenky občanům. Kým jsou zatím na nic, ale propagovány jsou tak, že se občan třeba sám vykoupí ze svých hříchů, když třeba na dovolenou jede autem se spalovacím motorem, či dokonce letí letadlem. A navíc právě omezí množství povolenek v oběhu a tím se sníží emise. To, že to bude pak pomáhat drtivé inflaci, vám weby, které nabízí odkup povolenek, neřeknou. A těmto levičákům to buď nedojde, nebo jsou prostě přesvědčeni o tom, že to je cool a super. Jenže pozor, tím se nekončí. Možné jsou i naprosté šílenosti, za které by vás ještě před 15 lety poslali na člunu na moře jako pomatence. Již nyní existuje nátlak na nestavění nových rodinných domů. V Německu je dokonce region, kde je stavení nových vil čistě z ekologických důvodů zcela zakázáno. A nejedná se o národní park či přírodně důležitou oblast. Němečtí zelení před volbami možnost zákazu nové výstavby rodinných domů zmiňují tak často, že se o to začala zajímat jinak zcela zeleně nakloněná média. Podle informací se Evropská unie chystá také na to zavést emisní povolenky i mimo pouhý průmysl. Konkrétně bude cílit na dopravu a pozor, i na nemovitosti. Takže každý z nás, kdo překročí nějaké limity, bude pořizovat stále dražší a stále méně dostupné emisní povolenky povinně. To se samozřejmě promítne do cen úplně všeho. Mimochodem, i stavba větrných elektráren vyžaduje těžké stroje, jejíž elektrická verze zatím ani nebyla vyrobena. A tak ve výsledku se může brutálně snížit dostupnost nejen vlastního bydlení či auta, ale bydlení jako takového, tedy i nájmu, včetně pronájmu vozidel a leasingu, nebo se například nákladná rekonstrukce či vyšší zdanění promítnou právě jak na cenách nemovitostí, tak samozřejmě na cenách nájmu a zvýšené náklady na ekologičtější výrobu aut se opět promítnou do ceny těch aut. Cílem patrně může být nejen přinutit lidi, aby nemovitosti či auta nevlastnili, ale také, aby jim například stačilo méně prostoru pro život či pro práci. Unie nicméně plánuje zasáhnout prakticky vše, včetně třeba obyčejných domácích spotřebičů. Obrovské nároky na administrativu, daňová zátěž, nepoměr mezi požadovaným výkonem a příkonem, to vše může ceny dostat na úroveň, která mnoho lidí donutí si takové věci například častěji půjčovat a pronajímat. A hlavně toho, co nejméně vlastnit, protože si to prostě nebudou moci dovolit.
I tak ale ekologičtí aktivisté nejsou spokojeni a požadují ještě ambicioznější plány. Pokud tohle nezvedne vyloženě stoleté tsunami odporu obyvatelstva členských států, můžeme být za pár let svědky ukrojení dalších a dalších koleček salámu a Evropská unie i tak dost šílená opatření může ještě zpřísňovat. Vše odnesou obyvatelé nižší a střední třídy. Stále méně lidí si bude moci dovolit něco vlastnit a bude závislých na pronájmech a zajpůčkách úplně čehokoliv. Se zvyšujícím se věkem odchodu do důchodu a možným nedostatkem veřejných financí, což povede ke snižování tzv. Reálných penzí, tedy poměru mezi zvýšením penzí a inflací, se pak může zdát, že mezi důchodci prudce stoupne počet těch, kteří budou proti své vůli například ve státních ústavech bez jakéhokoliv majetku či zajištění, či rovnou pod mostem. Zde přidám jednu štiplavou poznámku o tom, že se v rámci migračního paktu naopak plánuje ještě větší finanční podpora pro ilegální migranty příchozí do Evropské unie a sjednocení dávek pro ně s tím, že pakt obsahuje i migrační kvóty. Tak jen, abyste věděli, kdo je tu ten prioritní a chráněný. A teď si položme otázku, proč EU chce obyvatele zcela závislé na pronájmech a finančně neschopné něco vlastnit? Odpověď, která by byla založena na 100% faktech, se nenabízí. Ale nabízí se dedukce, nabízí se spekulace. Například fakt, že je to všechno v souladu jak s původním nejpřísnějším a nejfanatičtějším dokumentem The Green New Deal for Europe, tak například s vizí Světového ekonomického fóra, které například zveřejnilo video oslavující lidi, jenž nic nevlastní a jsou šťastní, či video, jak jsou v města v lockdownech lidu prázdna a tím pádem čistší. Ano, skutečně tato videa existují a obě dvě autoři stáhli, protože viděli zpětnou vazbu. Naštěstí si je lidi stihli archivovat. Rekordně nízký hluk, lidé méně cestovali autem a byly zavřené továrny. A díky tomu bylo méně emisí. Super. Budou klimatičtí uprchlíci a my je budeme strašně moc vítat. A všichni znečišťovatelé budou platit vyšší daně. Včetně nás, to nám ale neřekli. A hlavně, nebudeme nic vlastnit a budeme šťastní. Ne, tohoto se vůbec nepodobá tomu plánu Evropské unie k tomu, aby všechno bylo tak drahý a nic se nevlastnili, že ne? Abych tyto dva šílené projekty představil pro neskušené, tak Green New Deal for Europe například počítá s téměř ukončením soukromého vlastnictví aut a vymyslela ho mezinárodní skupina DiEM25, která má mezi členy i příznivci několik současných členů České pirátské strany. Světové ekonomické fórum, vedené Klausem Schwabem, zase čerpalo ze svého velkého plánu, kterému říká C19 Great Reset. K němu se mimochodem připojily stovky obrovských společností a neziskovek. Cílem tohoto resetu je udělat ze světa v podstatě neolevicové peklo. C19 Great Reset chce například nový způsob hodnocení firem, a to nově nejen podle čistě ekonomické výkonnosti, ale také podle toho, kolik emisí vypouští, či dokonce podle toho, kolik mají například černochů či gejů ve vedení firmy. Zelenou odpovědnost chce do hodnocení firem zakomponovat i Green New Deal for Europe, ke kterému se bruselský evropský zelený úděl v nové verzi ještě více přibližuje. A tak tu několik obrovsky vlivných skupin vytváří nový, řekněme takový západní řád, který chce mít pod sebou daleko stádovější ovce, než má teď, a to ovce dokonce bez majetku. Ovečky, které toho mají co nejméně a jsou tak hodně závislé na systému, který je v podstatě zároveň likviduje. To je to neolevicové peklo. Co s tím? Částečně si za tyhle ty problémy můžeme my všichni sami. Právě pokračující nízký až nulový odpor obyvatelstva tohle všechno dovoluje. Jenže obyčejný projev nesouhlasu nestačí, jelikož struktury kolem těchto úřadů jsou již sofistikovaně propojené. Úředníci v Evropské unii totiž mají dokonce velmi zkreslený pohled na to, jaké stanovisko obyvatelé jejich opatřením a nesmyslům zastávají. Ekologické organizace například pořádají ankety, které úředníkům prezentují. Tyto ankety jsou ale velmi často zmanipulované či zcela lživé. Jedna konkrétní jako příklad. Na jaře 2021 v médiích, včetně veřejnoprávních, proběhlo, že většina obyvatel evropských velkých měst chce nový zelený úděl. V anketě však byli obyvatelé například Londýna, tedy hlavního města země, na kterou Green Deal již přímo nebude působit. Naopak Čechů, Slováků či Rakušanů se tvůrci ankety vůbec nezeptali. Ptát se obyvatel jen velkých měst je navíc jasná manipulace. Stejně to bylo všemi médii bráno jako zcela relevantní anketa. Byl jsem z té ankety tak koncernovaný,
zklamaný, že jsem napsal mluvčí zadavatelské organizace Transport Environment Julie Poliskenové. Společnost YouGov, která průzkum provedla, prý použila spravedlivý postup a vynechání některých měst Poliskenová odůvodnila omezenými finančními prostředky a tak vybrali pár zemí z východu, západu, severu, jihu, aby prý byli nestranní. Tady jde vidět, jak si váží například venkovanů, kteří většinu z těch zemí živí například potravinama. A k té jejich nestrannosti. Transport Environment patří mezi totální ekologické fanatiky a je to neoficiální poradní skupina Evropské komise, tedy armády 30 000 anonymních úředníků, které nikdo nevolí a nikdo v podstatě ani nezná. A to pod Evropskou unii ani přímo nespadá. Je to zkrátka něco jako pražský magistrát a jeho spolupráce se skupinou Automat, která ve skutečnosti bojuje proti autům jako takovým. O nestrannosti nelze hovořit ani v případě ideologie zadavatele ani v případě výběru respondentů. Ale díky takovým anketám pak úředníci z Bruselu žijí v přesvědčení, že si lidé jejich fanatismus ještě ke všemu přejí. Šílený, co? Někteří z vás si však mohou stále říkat, že to vše dává smysl. Musíme trošku schudnout, protože jsme blahobyt postavili na tom, že jsme léta likvidovali planetu a nyní ji musíme zachránit. A bylo by fajn, kdybych to na tomhle základu mohl odkejvat a říct OK, nadechneme se a zkusíme to nějak zvládnout. Trocha toho komunismu v zájmu přežití světa, to se dá. Ale není to tak jednoznačné. Vemte si například ten známý a pořád ještě neustále omílaný argument jako 97% konsenzus vědců o tom, že na klima má přímý vliv člověk. Podle několik let starého článku na Forbesu je to číslo zcela falešné. A opět se stavil na zmanipulovaných anketách, z kterých je ten výsledek 97% konsenzu čerpán. Někteří vědci byli vyřazováni, protože nesplňovali názorový rámec. Jednoduše část tvůrců anket smazala desítky procent odpovědí s jasným záměrem zmanipulovat výsledek ankety ve prospěch teorie přímého lidského vlivu na klima planety Země. Ve skutečnosti se vědecká obec není schopna shodnout na tom, co za změnami klimatu vlastně stojí. Nutno dodat, že drtivá většina se shoduje alespoň na tom, že změna klimatu probíhá. Může to však být pouze součást planetárního cyklu. Víme všichni moc dobře, že planeta prošla teplými i ledovými obdobími zcela sama a bez přispění lidských emisí. Dalším aspektem je ta záchrana. Evropská unie chce zachraňovat planetu například zavedením těch elektrických aut. Množí se však ale podpisy například pod prohlášením vědců o tom, že ekologické výpočty provozu, ale hlavně výroby elektrických aut a dodávání materiálu na něj jsou zcela chybné a žádají jiný přístup. Například spalovací motory s ekologičtějším palivem či tlak na snižování spotřeby současných aut na současná paliva. Mezitím se však v televizi objevují jen ti nejfanatičtější aktivisté a vědci, kteří mají právě tu tezi, že člověk otepluje planetku přímo a že to sám umí i za cenu pár desítek let tvrdého zeleného socialismu zachránit. Zkrátka se to nelevičákům prostě hodí. Jak nyní můžete pozorovat radost nad každou přírodní katastrofou, například tou v červenci, která se odehrála v Německu a při které zahynuli desítky lidí. A hned vyšli politici s tím, že za to může klimatická změna a musí se ještě přitvrdit v klimatických opatřeních. No tak to je přesně ono. Nyní vás slyším zvolat, že to Evropská unie přece jen platí, protože nám poskytla záchranný balíček na takzvaný plán obnovy po koronavirové krizi. Tak se na ten plán obnovy trochu podíváme. Ten plán obnovy totiž nemá nic společného s obnovením země po koronakrizi. Aby takový byl, musel by obsahovat hlavně tu obnovu ekonomiky, která by měla dostat zásadní nakopnutí, aby se opět rozjelo to, co přímým důsledkem jak pandemie, tak opatření více než rok v podstatě stálo. Místo toho je plán obnovy plánem především zelené transformace. Největší část financí míří na zezelenání energetiky a infrastruktury. Miliardy jdou na fotovoltaické elektrárny, jako kdyby nám nestačily bilionové škody po solárních baronech. Na cyklostezky, železnici a podobně. Zkrátka klasické silnice budou maximálně odhlučňovány, ale nebudou nově stavěny. Ve většině dokumentů na národní plán obnovy se navíc nedozvíte nic konkrétního, protože miliardy půjdou na řešení, která budou vymýšlet lidé mimo národní plán obnovy. Takže ty konkrétní kroky budou překvápko.
Očekávat však můžeme více cyklopruhů, cyklostezek, železnic nebo více státem vlastních budov s dobrým ohodnocením dopadu na životní prostředí. Pro lidi se mimo jiné plánuje například další kolo kotlíkových dotací. Motoristé se však z těchto peněz určitě nedočkají například nových silnic, dálnic ani opravy stávajících. Přímo podnikatelům zasaženým například opatřeními proti koronaviru nejde v podstatě ani koruna, protože vše jde na digitalizaci toho, co koronakrizi přežilo. Či na takové neurčitě pojmenované věci, jako například zavedení statusu umělce. Dokument je plný blíže nespecifikovaných cílů a opatření, která nemají s obnovou po koronakrizi téměř nic společného a prakticky vše jde na ruku zelenému údělu. Abych byl kompletní, na tohle si Evropská unie půjčila v přepočtu kolem 20 bilionů korun. Ne, nespletl jsem si překlad z angličtiny, což dělá spousta novinářů, skutečně se jedná o 750 miliard euro, tedy o více než 20 bilionů korun. Za tyhle úvěry ručí kolektivně všechny členské státy. Pro ty, kterým to nedojde. Když například zkrachuje Řecko, jeho podíl na dluhové odpovědnosti přeberou ostatní státy, včetně České republiky, v poměru k počtu obyvatel a ekonomické výkonnosti. Upřímně nevím, co je na tom obnova a co je na tom výhodného pro nás. Jestli by přeci jen nebylo výhodnější si tu obnovu zařídit ze svýho, že jo? Co nás tedy čeká? Opatření, která se dotknou chudých a středních vrstev, likvidace střední ekonomické třídy obyvatelstva a zvýšení daní na mnoha položkách, které v několika případech navíc půjdou rovnou na bruselské účty, což bude mít v důsledku vliv na cenu téměř úplně všeho, co je na volném trhu dostupné legálně. Stejně tak se volný trh tak trochu uzavře. Čeká nás možný konec soukromého vlastnictví a nový režim hodnocení úspěšnosti společností. Budoucí seniory čekají ještě větší útrapy než ty dnešní, a to ve prospěch nejen eurounijních elit, ale například i nelegálních migrantů. Vypadá to, že bez odchodu z Evropské unie je tento proces absolutně nevyhnutelný a i případný tzv. Czechzit nás v tomto ohledu nezachrání na 100%, ale případný dopad by jistě zmírnil. Plán Evropské unie jde vstříc největším zeleným fanatikům, takzvanému velkému resetu, a poslouchá jen jeden jediný pohled na věc, což je obrovský problém. Navíc vše financuje pouze za cenu zcela devastujícího zadlužení, ze kterého se budeme vyhrabávat nejenom my, ale několik dalších generací po nás. Pokud se vůbec vyhrabeme. A navíc na vytvoření tohoto dluhu Evropská unie zneužila právě koronakrizi. Ale Franto, vždyť to ještě neschválili, a když to jeden jediný stát vetuje, tak to přece nebude platit. Slyším od eurohujerských zastánců, kdo ví čeho, co přijde z Bruselu. Před chvílí jsem hovořil o nelegální migraci a migračním paktu. Není to dlouho, co jsem vydal video, kde jsem mimo jiné shrnul celý průběh neustále opakujících se pokusů Evropské unie o zavedení migračních kvót. Chcete to slyšet znova? Jo? No tak tady ho máte. Květen 2015, jednorázově pro Českou republiku 525. Srpen 2015, 2691 pro Českou republiku jednorázově. 2016, Evropský parlament schvaluje 3% pro Českou republiku ze všech příchozích plus jejich rodiny za rok 2015. Duben 2016, Česká republika kvóty odmítá na schůzi ministrů vnitra. Říjen 2017, kvůli Česku se hovoří o zrušení kvót. 2018, radostná zpráva, kvóty už vůbec nebudou ve hře. 2019, nová italská vláda nepouští do přístavu lodě s ilegálními migranty a chce migrační kvóty. 2019, Německo pro své předsednictví chystá další diskuzi o migrační politice. 2020, Česko dostalo od nezávislého soudu Evropské unie pokutu za nedodržování kvót z roku 2016. Září 2020 i rozhlas. Žádná země již nebude muset přijímat uprchlíky. Mimochodem, to samé se zbraněmi. Když se hodně států postavilo proti odzbrojení slušných občanů, EU pokračovala s tím, že prakticky bez možnosti protestovat a nesouhlasit zakázali úředníci olovo. A hezky postupně, nejdřív se šířil takzvaný hoax z kruhů českých myslivců, že se to chystá. Pak se chystal pouhý zákaz olova v mokřadech a okolí a všude nám říkali, že to už v Česku stejně dávno platí a žádná změna to nebude. Dokud jsme se nedozvěděli, že slovem mokřad definuje úředník z Bruselu i louži. A pak už tedy nic detaily, když viděli, že mainstream je na jejich straně a zakázali olovo úplně, krom bezpečnostních složek. A to s vysvětlením, že je přece mnoho ostatních alternativních materiálů, které jsou ekologičtější. To, že jsou méně přesné a více nebezpečné, zaslepení úředníci ignorovali. Doufám, že vám dva příklady velmi krutého omezení národních států z posledních pár let stačí.
A teď jedeme dál. Záplavě zeleného socialismu trochu té ekonomiky. Takže jak se tenhle bordel bude financovat? EU zavádí zelené dluhopisy, které si mají oškobaní občané a firmy kupovat a investovat jimi do své eurobudoucnosti. Podle návrhu Green New Deal for Europe by pak při vyšším úroku měla tyto dluhopisy vykupovat Evropská centrální banka a tím by došlo prakticky k nalévání nepoměrného množství eur do ekonomiky a instantní inflaci. Taková pěkná moderní měnová reforma. Evropský zelený úděl jde na to trochu jinak. Přes potlačování hotovosti se chce dostat až k takzvanému digitálnímu euru. Podle zprávy Evropské centrální banky o možném zavedení digitálního eura by výhody byly například v nižší uhlíkové stopě, kterou by tvořily platby. Navíc by se tím bojovalo krásně proti terorismu, stejně jako neustálým opakujícími se zákazy zbraní, že? Negativum je například možný únik citlivých dat uživatelů při platbách. No to jste asi objevili Ameriku. Takže inflační atomovka a tlak na snižování hotovosti v oběhu. To se mimochodem dá udělat pouhým zdaněním hotovostních plateb. Pro magory, co chtějí zavést to, co jsem vám doposud představil, je tohle jako prd ve větru. To vám říkám. A ještě krátce si řekneme, co by znamenal konec hotovosti. Chtěl by úředník v Bruselu víc peněz? Šup, záporné úroky. To má mimochodem Evropská centrální banka už roky pro své klientské banky, což jsou mimochodem národní banky členských států. Nebude se úředníkovi zdát výkaz vašich příjmů? Nebo bude chtít vědět, kolik toho třeba sníte? Skrze digitální euro se podívá na všechno, co jste platili. Hodně nákupů v Tesku? Tak si asi žijete dobře zdanit. Cigarety zakoupené v Perlovce? A pozor, kupčení s děvčaty. A teď jdeme třeba dál. Hlasitě kritizujete Evropskou unii? Migraci? Nebo třeba nedej satan, islám? Jedno kliknutí a to bezvýznamné čísilko z vašeho účtu se promění z jakéhokoliv na nulu. Hele, upřímně, nevím, jak dlouho chtějí obyvatelé ještě čekat. Minulý režim ovládal téměř půlku světa více než 40 let. Otázka je, jak dlouho jsme schopni jako společnost přežít další léta pod neolevicí, když se ještě většina zemí postižených komunismem předchozím ještě ekonomicky vůbec neoklepala. Závěrem dodám, že tohle video bylo na webu www.inkorekt.cz s velkým předstihem. Mým cílem je zaměřit diváky právě na to, aby místo nějaké sociální sítě, která má tendenci mazat, dávali přednost odebírání a navštěvování jednotlivých webových stránek. Proto vás žádám o e-mailový odběr novinek webu inkorekt.cz a tím budete mít všechny premiéry všech videí jako první. Dále vám radím odebírat kanál na Telegramu, kam posílám nová videa ve stejnou dobu jako e-mailovým odběratelům. Navíc tam často komunikuji se stávající komunitou. Sdílejte prosím tohle video, aby co nejvíce lidí vědělo, co se na nás opravdu chystá a aby znali všechny možné souvislosti. Na tématu budu pracovat dál a rozebírat ho budu například při streamech, protože sem se všechno rozhodně nevešlo a shrnul jsem skutečně jen to nejdůležitější, ačkoliv se to časově nějak moc nezdá. Prosím, nenechte sebou manipulovat pro unijním mediálním prostorem. Poslední dobou to vypadá, že většina novinářů buď neumí ověřovat základní zdroje, což prokázali například při kritice maďarského zákona o pedofilii, který zdaleka neobsahoval to, co bylo prezentováno, nebo prostě rádi lžou a manipulují ve prospěch bruselských úředníků. Nebo kombinace obojího, což by už teda vyžadovalo kvalitní výplach mozku. Nazdar.